Takže vítejte lidi, já jsem Pauli a to je nultý díl tohoto v úvozovkách talk pořadu. Tomu se dostanu později, co to vlastně znamená, ale začátku bych vás chtěl poprosit. Prosím, poslechněte si toto krátké videjko, řeknu tady některé docela důležité informace. Takže za prvé, co to vlastně tohleto je? Tohleto je nějaký nový pořad nebo vůbec jako, nevíte asi, co to znamená, já to v podstatě asi taky ještě nevím, ale OK. Takže. Tohleto je v podstatě v uvozovkách talk pořad. Název jsem tomu nějaký originální nevymyslel, proto se to pravděpodobně bude jmenovat v uvozovkách talk pořad. To je takový prostě jenom retardovaný jméno, který mě napadlo. Pro sakra ne. OK, takže a o co tady půjde? V reakci na některé vaše komentáře k videím jsem se rozhodl, že založím takovýto pořad, který bude vycházet velmi nepravidelně, může vycházet jednou za týden, může vyjít jednou za měsíc, může vyjít jednou za 10 let, who cares, to je úplně jedno, ale bude to prostě takový pořad, kde když vám budu potřebovat říct něco důležitého, jako je třeba tohleto, nebo když budu chtít, abyste mi řekli, jestli máte zájem o nějakou hru novou, nebo právě když budu chtít třeba prohovořit nějaké téma, které se úplně netýká her, tudíž by se nehodilo do mých videí, čemu se za chvilku ještě dostanu, tak to všechno budu probírat tady v tomhle v uvozovkách talk pořadu. Jo, to je dobrý jméno. Takže jenom ještě tak k tomu talk pořadu bych asi řekl, že toho pozadí si vůbec nevšímejte. Splácal jsem to ve Photoshopu tak za 20 vteřin, je to naprosto hnusný, ale mám málo času a chci to mít za sebou, takže pozadí možná změním, možná nezměním, to se uvidí. A by the way, jo, ten font je Comic Sans, protože sakra, proč ne? Ve Photoshopu jsou 4 miliardy fontů, tak mě... nechtělo se mi vybírat nějaký lepší, jak jsem vybral tohle. Tak, to by bylo asi tohleto. Určitě napište svůj názor. V tomhle tom pořadu bych se chtěl taky věnovat třeba i vašim komentářům, jelikož právě taky z vašich komentářů tenhle ten pořad vznikl, ale jak jsem říkal, tenhle ten pořad nemá žádný určitý datum, kdy bude vycházet, může být jednou za týden, jednou může být každý den, když budu mít strašně nějakou úžasnou náladu, ale taky se může stát, že tohle je první nultý díl a zároveň taky poslední. Vůbec by se nic nestalo, protože třeba vám nebudu mít co říct. Takže to by bylo asi k tomuhle. Nemám k tomu už asi co říct, tomuto talk pořadu v uvozovkách. Prostě bude to takový pořad, kde si vám budu muset říct nějaké důležité věci, popřípadně nějaké téma, který se nehodí úplně do her. To by bylo k tomuto. Dostaneme se k další věc a to jsou témata ve videích. Opět reakce na komentáře pod videí. Takže v minulých dvou dílech, které jste mohli vidět na YouTube, Banished, jsem začal ve videu mluvit o různých tématech, které mě napadly, abych to trošku oživil. Bohužel se to trošku minulo účinkem, jelikož po oficiální, pane bože, to je tam originální záznam, jsem nebyl schopný získat, protože se mi vysralo Audacity. Proč ne, když to je pravda, proč bych to neřekl. Prostě odmítlo mi uložit ten záznam. Nebo on se nahrál, ale odmítal se uložit, protože já disky zaneprázdněn, bůh ví co. OK, takže proto jsem musel všechny ty díly, které jsem točil, nadabovat a tam jsem už opravdu neměl náladu se věnovat hře. To jsem se jenom bavil o tématech. A to jste se taky postřehli v komentářích a řekli jste mi, že by bylo lepší to vybalancovat. Ano, já to vím. Poslední dvě videa, které jste viděli z Banish, to jsem hovořil jenom o tématech. A příští tři videa z Banish budu hovořit jenom o určitých tématech a naprosto budu ignorovat hru. Důležité, abyste tohleto věděli. Ještě tři videa z Banish, které budou následovat, budou takové, že naprosto budu ignorovat, co se děje ve hře. Jenom abyste věděli, že ještě další tři videa to budou. Upozorňuji, tři tady ukazuju na prstech tři, ale to je úplně k ničemu. Proč sakra ne tři? A že ještě tři videa to budou. A potom už by to mělo být tak, jak jsem to původně zamýšlel. To, že to bude mít určitý řád a určitý poměr v tom videu. Bude to tak, že budu natáčet video a může a nemusí v tom být nějaké téma. Když nějaké téma napadne, tak to do toho videa hodím, budu se o tom chvilku s vámi bavit. Pokud ne, tak bude prostě video, kde se bude jenom čistě zabývat hrou. To jsou dvě možnosti videí, které budou následovat na mém kanále. Pokud tam nějaké téma bude, tak by to mělo být 50 na 50. Začnu se bavit nejdřív o hře, potom když bude chvilku nějaká nudná část, tak se začnu bavit o tématu, najednou se to stane, přejdu na hru, vrátím se k tématu, bude to takový prostě rozkouskovaný. Chvilku téma, chvilku hra.
Tohle to by mělo být podle mě ideální, mělo by to vyhovovat všem. Ty videa budou furt o hře, ale budou zároveň mít nějakou informativní hodnotu. Ku příkladu vás můžu informovat o nové hře, nějaké, která vyšla, o filmu, o... A nevím, o tom, že padá strom, cokoliv. Cokoliv mě napadne, tak do toho můžu nějaké takové téma do toho zařadit. To by bylo asi k tomuhle. Jo, řekl bych, že to je tak asi všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Ještě, to už jsem ale už naznačil, že v těch videích se budou vyskytovat pouze témata, které mají nějakou spojitost s hrami, buď s hrami, nebo filmy, nebo prostě technologiemi, tudíž počítače, mobily, notebooky, tablety, cokoliv, něco takového, aby to nebylo, že bych se třeba začal bavit o kvantovém systému. První, co mi vyskočilo z hlavy, já nevím, co to je ani. Nebo možná bych si to vzpomněl, co to je. Takže třeba to o tom se fakt bavit nebudu. Kdybych opravdu měl nějakou strašný nutkání vám říct něco o kvantovém systému, tak to řeknu v tomhle tom pořadu, na který teď koukáte. Ale očekávám, že to se nestane nikdy a nikdy byste mi za to zaplatili. Protože o tom skoro nic nevím. Takže já bych řekl, že tohle to bude asi všechno. Další bod, jak můžete vidět, protože jsem linej ty body skrejt nějak. To je nad mé síly evidentně. Takže třetí bod je retro play nebo retro hry. Nevím, jak se ten pořad přesně jmenuje. A pro ty, kdo se tady novější, tak můj celý kanál začínal na právě tomhletom pořadu. Ten celý pořad fungoval tak, že jsem vybral nějakou starou hru, udělal jsem na ní krátkou mini recenzi, se to jmenovalo, a poté jsem s ní začal dělat gameplay. Chvilečku vždycky nějakých 10 dílů a přešel jsem na další. Vydržela mi to dvě hry. No není moc velký úspěch. Chystám se tu sérii obnovit, aby trošku ten můj kanál získal nějakou variabilitu. Tudíž bude Banished, Banished zůstává a všem bude mixovaný. A mám pro vás připraveny tři retro hry. Upřímně řečeno, já mám jenom takový jako určitý záběr do těch retro her. Takže mi to jsou buď nějaký strategie, simulátory, ale spíš strategie, protože jako retro simulátor, to není zrovna asi nejlepší. OK, prostě jsou to strategie v určitým slova smyslu. A mám připravený tři, když pravděpodobně ještě nějakou dodám, ale ty tři hry to jsou hry, které znám velmi dobře, na které jsem v podstatě vyrostl, které hry mám opravdu rád. 200 her už jste mohli na mém kanále vidět, takže se můžete podívat na prvních několik videí na mém kanále, zjistíte, které to jsou. A třetí hra je jedna, kterou už jsem chtěl natočit, ale nenatočil, protože jsem byl moc línej a ukončil jsem sérii Retroplay. Ovšem, chystám se to obnovit a je to velmi důležitá věc, která přijde, ale řeknu to i v těch dalších videích. Takže mám teda tři hry, minimálně tři retro hry. Z každé z nich natočím maximálně 5minutové videjko, takové preview, kdy vám ukážu a ukážu nějaké tu hru, něco vám o ní řeknu, povím vám, jak bych to hrál, jak by celá ta série vypadala a bude jenom na vás, jestli budete mít o tu hru zájem. Bude to na vás, určím nějaký počet lajků, který bude nutný k tomu, aby ta série pokračovala, bude to pravděpodobně lajků 10, to není ještě určité číslo, ale pravděpodobně ano. A dejme tomu, že bude třeba 3 minuté video, kde vám ukážu jednu retro hru a zeptám se vás, pokud máte zájem o tuto hru, abych z ní natáčel gameplay za tohodle a tohodle, za těch pravidel, tak dejte 10 lajků. Pokud tam těch 10 lajků do určitého datum bude, tak dostanete tuhle tu sérii. Je to čistě na vás, může se stát, že budeme mít 3 retro hry, 2, 1 nebo nebudeme mít žádné, vy mě prostě pošlete si někam. Takže to je bude všechno na vás. Ty tři krátký videjka pravděpodobně vydám v jeden den, nebo vždycky den, den a den. Tudíž 3 dny za sebou. To ještě nevím, jak to udělám, protože nevím, jak teď funguje YouTube, jestli má nějaký problémy nebo ne. Takže to bude k tomuhle. Určitě mi když tak napište nějakou strategii, kterou byste chtěli, nebo simulátor, jestli nějaký dobrý znáte, prostě nějakou dobrou retro hru, kterou byste když tak chtěli vidět. A pochopitelně mi můžete psát nějaké témata, které bych mohl zařadit do videí, ale to je samozřejmě na vás. A máme tady čtvrté téma, sečteno, podtrženo plus další kety, co mě napadnou. OK. Takže já jsem očekával, že v průběhu tohoto povídání mě ještě napadne nějaké další téma, o kterém jsem chtěl mluvit, ale obávám se, že už mě nic nenapadlo. Jo,
Takže, ale ještě bych tomu chtěl dodat, že tenhle ten celý pořad, který teď na který teď koukáte, by se měl taky skládat, i kdybyste se mi chtěli něco zeptat, nějakou otázku. Tak to určitě můžete, můžete to hodit do komentářů. V tomto videu žádné otázky nejsou, protože celý ten pořad vlastně vznikl na vašich komentářích. A proč tam vlastně dávám takovouhle možnost, je to proto, že na začátku prázdnin jsem točil pár livestreamů a tam vždycky takových 7-8 lidí přišlo a ty měli možnost se mě nějakou otázku zeptat. A livestream už jak si nedělám, protože na to bych vůbec neměl čas, takže máte tu možnost tady. A já bych možná trošku jako opravdu využil už toho, že jsem to nazval sečteno potrženo a trošku bych toho teda zhrnul. Takže to, co teď vlastně přijde. Budete mít 3 krátké videa z retroher, budete mít další 3 díly Banish, kde se budu věnovat jenom určitému tématu a pak už bude krásně rozkouskováno 50 na 50 hra témata. A to je asi všechno. Už nic jiného mě nenapadá. Doufám, že jsem využil plně potenciál toho, co jsem chtěl říct. Pokud ne, tak jsem úplně debil. Já se omlouvám, poslední dobu říkám moc prostých slov, ale to je tím, jaký jsem společnosti ve škole. OK, ale já bych řekl, že to bude všechno. Asi určitě. Jo, má to všechno. Já vám děkuji za shlednutí. Pokud máte jakýkoliv komentář, cokoliv nápad, určitě napište do komentářů. Jsem strašně rád za jakýkoliv nápady, i když to možná může znít kriticky, když mě napíšete něco, co je kritického, vůbec mi to nevadí, měl jsem tam takový jeden komentář a jako dal jsem si toho dost a vůbec mi to nevadí, když napíšete prostě nejde ti tohle, tohle, zlepší tohle, tohle, tak v pohodě, když napíšete běž do Japonska, slovo Japonsko si nahradte čímkoliv chcete, tak to se mi zase jako nelíbí, ale ok, v pohodě, do Japonska se mi ani ne. Takže to bude asi všechno, já vám děkuji za sledování a těším se u nějakého videa. No, asi tak, takže zatím.